Tak, ahoj lidi. Tu hrát se svým synkem Roblox. Asi si teďka říkáte, tam mluví do telefonu. Dominiku, tak pojď sem, budeme hrát. Slyšíš? Natáčí tak. Vyber hru nějakou, dělej. Já jsem ten Bukrayvon. Koho? Bublifuk? Bukrayvon, což zauvají. Jo, Bukrayvon. Já vypadám takhle. Tak jo, tady ten první, jo? No? To tobě čipojím. No tak se ke mně připoj. Už by ty měla máma dát nějaký upukci, protože už to potřebujete koupit nějaký nový skin. Jaký skin? Nový skin, to má nový skin, protože Cloudina má Titan. A to má se Titan. No já mám svojí, nebo svůj. Počkej, já se tam můžu... Ne, hrajem, hele. Máme vždycky tohle. Ale už je to... Jo, tady je Brooklyn Play. Tak hrajem. Já jsem teďka jde připojit k svýmu tantovi. Tak tam mi chvilku čekej, jo? No já počkám až vzadu, jo? Tam jsem už připojil. No já počkám až na konci. Ne! A kde jsi? Tak Pali, teďka jsem se připojil. No, že by připojil. Tak stůj tam. Ne, já počkám, zkusím tady na auto. Hop. A víš, že někdo tam není. Kdo to je tady to? Stůj. Chytnu, pojď se. Nemačkej mi to. Víš, že si můžeš jít pistol. Jakou pistol? Tam máš pistol. Ne, já musím dát facku, počkej. Tatínku, běží za to, počkej, já si musím dát ten... Počkej, já musím. Já si musím dát ten tvůj skin. Já musím skočit na záda, počkej. Hop. Nejde to. Tatínku, počkej, Hele, stůj. hele. On mi skočil na záda, kdo to je? Kdo to je? Slez dolů. Víš, tam... Já mám počkej, já mám nějaký baťoch na zádech. Můžeš maznout tady to, aby slezl. Jo, aha. Jo. Tatínku, kde seš? Tady. Jo, co? Vítám po silnici, kde jsi ty? Tatínku, tady skáču. Tady Kde, já tě nevidím. skáču. Fuj, ty jsi hnusnej. To jsem já. Co to je? Tatínko, já tady Ty jdu. vypadáš jak robot. Já nejsem obod, no Co to je? to je za upukci. Jo. Jsem měl, maminka mi Počkej, skočíme na záda. Máma. Hop. Maminka mi to když dala minule 50 upukci. No a kam jdeme? Počkej, já tady spavnu na auto. Tak, Hele, tady nějaká silnice nahoru, jdeme nahoru, pojď. Tady. co? Tady nahoru jdeme. Jo, co to je? To má, tatínku, pojď za mnou. Ale jsou žádný Tomášek, ty. Tatínku, pojď za mnou, dolů. No, kam dolů? A po tatínku, teďka tady. Počkej, já si musím zatrénovat, počkej, já si musím skočit, pár. Počkej, teď skočím takhle nahoru. Pojď na trávu. Musíš jít na trávu. Nějakou trávu. No, tatínek to ty stočí. Jo, ale ticho, my hrajeme hru. Tak pojď, tatínku. Kam jdem? Tady je nějaká tajná místnost. Tady je tajná místnost. Fuj, to je hnusný. To je moje tajná místnost. Co to je, tady to. Co? Co to je za místnost? A koukej. Tady spíš, jo? No. A koukej. Ale odpočíváš, jo? A koukej, to máš No ty tady máš ale fuj bordel, ale. A koukej, tady má nějaký 2 videa. Co ten stůl, co ta židle? To jsi udělal ty? No, musím to trochu opravit. A tady máme tady 2 mafle. A já jsem to neučil. Počkej, já si tady sednu na Ne, lednici. tady má mafle. Počkej, já si sednu na lednici. To nejde. Smažně na ty mafle. Hop. A pak je budeš papat. Já tady odpočívám, já jsem si sedl, přemýšlím tady do gaučíku. Já sedím tady v gaučíku, přemýšlím. Sedím si taky a budu koukat na televizi. Je tam televize? Ne, to tady bohužel nemám. Tak na což koukáme? To budeme koukat do lednice. No, já tady jenom tak, že jenom odpočívám. Tady to je, Jo. no, tady to byl můj dům vlastně. Jo, no, pak jako trošku si chytil záchvat, veď, koukám. Tady. Máš tady trošku bordel. No, protože... Hop. protože jsem byl domů okolo postižený. Jsi byl postižený? Já domů bokču, tak Aha. protože tady udělal takovej bordel. Hele, co to je za chodbu? Je Spiderman. Koukejtinku, máme i Spiderman. Tam je i tajná místnost. Jo, je tady tajná místnost. Já jsem tady za tebou. Počkej, tady jsou nějaký dveře, to se rozhoví. Tinku, víš, že je to tajná místnost? Nevím, jo, fuj, to jsem se to jsou ty. Víš, že je to tajná místnost? Ty brďo, tak to je hezká místnost. Co to je za místnost? Nevím. To jsi postavil ty? Ne, jo, ne.
To je, jo, tady jsou hory, ale tady budu na motorku. Jo, Hop. Someone meet. A už mě to nezajímá. I do someone meet. Co je tohle? Čut. Je, tady můžu hnát na koš, hele. Tatínku, nepojď se mi do toho. Čut. Aby si se mnou mohl házet. Kam? Tady, do toho. Jo, tady na tohleto? No, Jo, to musí stát takhle, tady já musím, že musíme skočit takhle dovnitř. no, A takhle tady blbnout, takhle tady. no, vem si tatínku balón. Tady, jeden A já nevím, jak se bere. No, no, již vlastně. A co máš, no? No, ten balón. Tak já tě ho vemu. Ty jsi nezvednul? Děkuju. Takže mám pryč. Já tě mám na zádech. Baťůžek. Kam? Nevím. Slez mi z těch zád dělej. Ne. Vypadni! Já tady nemám nic, já tady musíš maznout ten Ano. like. Jaký like tady, jo? No, děkuju. Jo, aha. Tady dám třeba, počkej, ty máš Počkej, já taky docela. počkej. Tut. Já už tancuju, koukej. Dobrý den, já jsem táta Standa. Výstřel ode mě. Koukej, Dolinko, tady tancuju. Tancuju. A já tady skáču, to víte. A já tancuju. A tak prostě do toho telefonu ani nemluvíš, když natáčíš. No, když já natáčím, mluvím, a ne? Jo. Tak mluvej. Ale mě už to nebaví tady ta hra. Ne, tady ta hra, tady tam místno. Ale tady je dva záchuje. Co? Tady bude určitě záchod. To neví. Co? Co to je? Co to je? Dobrý den. Co si oholil hlavu. Jakože já, no to tatínko, jakože já tam budu plačovat, jo? Jo. Co si Dobrý den, co si přejete? Spíš, víš? Já tady přeju, já tady pracuju. Chcete? Já tady plačuju, můžete se tady někde na dole, do vlasy nebo... Na barvy vlasy? No tady, to můžete na dole do vlasy. To není celé. Je, tak to koukám. To můžete na dole do vlasy, třeba na oranžové. Tak jo, tak koukáme na oranžové. Jak to máme? Hezky. A já budu mít tak jenom to, koukej. Dobrý. Tak jo. Takže tohle to je asi nějaký kadeřicí nebo holicí. No to je. No tady se baví jenom vlasy. Je tady se jenom barvy vlasy. No, tak to je pro holky asi, No ne? nebo si můžeš dát make-up. Tak to je asi pro holky, ne? No po holky, no. Já tady sednu a počkám si tady někoho. No jakoby za... Ne, tady jakoby musíme trošku přemýšlet. No jakoby se už zavíráme, tak asi čau. Jo, tak čus. Jdeme ven. Takže, Kde to je něco já, koukej. je tady nějaký, kdo to je? Dobrý den. Jsem mu dal facku. Když si budou facku, tak buď si Ale byl tady kůňák, počkej, jaký koníčka. Hej, tam vidíš. já tam taky běžím. Zmizel. Nedožený. Ale zmizel. Tak už jdeme do Tak Tak jdeme do našeho baráku, ne? Už. nemáme barák. Dáme. Jsme bezdomovci, bydlíme venku na ulici. Ne, my bydlíme tady, koukej. Kde? Tady, pod mnou, tady skáču. Kde jsi zase? Jo, tady. Tady máme potají na tu trávu. Po trávu zase, já nechci. Jo, ten baráček, ten bordel tam vevnitř. No tady bydlíme. Právě. Počkej, hele, já můžu líst. Viděl jsi to? Ještě jednou, ukážu. Já můžu líst prostě. No, Já to doma je Spiderman. OK. to tady bylo big in the town. Ty to tím že tady jdu něco. Čau, Cíko. Ale taková malinká. Ty ji vezmu na ruce. Dominiku, neřvi. Natáčíme. Dobrý. Tak to mimino hned.
Tatínku, víš, jak vypadá to mimino. Ona je totálně nahatý. Já skočím, hop. Jako Spiderman. Hele, a kde jsi vůbec? Tady, jdu za tebou. Jo. Tady sám. Vypadá jak skříň. Hop. Počkej. Tatínku, počkej. Hej, čím jsi to přijel? Škola. Kde jsi vzal to kolo? Tady máš než za to Ty to auto. někomu švihnul? Tady máš auto. Jo, Máš tak, ty to auto a tady máš to kolo. jo, tak já si mu tady. Takhle to budeme mít řidičák, jo. Já mám tady koloběžku. Vidět mi? No ale počkej, já mám mikojící auto. Já mám mikojící auto. Tak jsi vzal to auto zase. Tady máš mě to auto. Jo, tak Tady to musím musíš dát pojď tu koloběžku. Jo, a počkej, tam musí auto. Hop. Počkej, tady je koloběžka, tady je to. Můžete Ty to- brďo, tady je svému auto. Počkej, co to je? To nechci, to je Za za- reklamu. Co? Může za reklamu. Kašlu na reklamu. Já poběžím, já jsem sportovec. Co? Hup, Auto. A nebo víš co, já vemu to tvoje auto. Hop. Nebo počkej, kam je nasedni. Hej, stůj. Tak nasedni. Počkej si. Nasedni. Jedem. Tak jedem. Kam jdeme? Někam. Jdeme si dát pizzu. Tak počkej, já nevím, kde je pizza ona. Ne, pizzerna. Počkej, Pizzerie ty. tady je něco novýho. Tady to jsem nikdy tam vůbec neviděl. Tak zapolkujem. Pojď ven. Já už jsem to viděl. Pojď ven. Ne, já nejdu ven, já tady sedím a tady přemýšlím. Tak počkej, já Ale tady počkám. já objednám jídlo, já. Obědné jídlo. Dal bych si kuře, Tady to. hranolky. Fuj, nechci hranolky. No myslím, to nejsou anouky. Já chci Kuřecí to je. kuřecí hranolky. Ne. O, já bych si dal limču, kolu. Vím, co tam není. Máme Není tam tam Tak já si dám pivko. pivko tam taky není. Není tam pivko? Tak já si dám limču a dám si Vím, co tam už jsem říkal, že není. krabí hambáč dám. Chlapí, já mám vás tam není. No, krabí hambáč. Tam není. Jenom tady to sakno tam je. Tak jo. Tak ale zvem. Hop. Tak Kde jsi? počkejte. Kam jsi šel? Tady. Já už to vidím. Počkej. Já tady A tady. dvě a Ale to je parkovací to místo jenom. Ty objednáváš parkovací místek? Pane kolego? no tady počkej, já objednávám. Jo, tady je okýnko. Dobrý den. Pojď, tím oknem. Dobrý den. Kam lezete, pane? Zalezte zpátky. Víš, tady na ní okno. Zález zpátky. Tady na ní okno. Tady jak to, že to takhle myslel, že tam mají na ní okno. Vždyť tam je okýnko, jsi vevnitř. No. A rychle mi tady přival to. Tady na ní Hranolky, hambáč, krabíž, ano. Co by to říkali? Kolu? Běžte si pro to auto, nikdo vám ho chce ukrást. No a co, ukradne klidně, nám je to jedno, že jo? No. Já jsem čounok. No vidíš. Tak jdeme dovnitř, hop. Počkej, já tady napálím maso. Jo, tak já ti pomůžu, počkej, já tady osmažím hranolky. Fuj, Musíš tady pracovat. kdo to je? Co? Jak se jmenuješ? Tady ten. To Jak se jmenuješ? To Tomáše, počkej, já mu vlepím vacku. Hurš. Ne to Tomáška. Dobrý, to je Tomášek. Tak, já tady tak. Tak nějak s námi natáčí, tak už to ty. Co mám vypnout? Nic nebaví. Čus, bambus. Končím. Zahody. Musí točit. No. Co už... Hej, jsme říkal, nemá něco jinýho? Nemá něco jinýho?